víte, že v tuhletu chvíli právě sedíte na takový kouli, která se jmenuje zeměkoule, a takže se otáčí i s váma, každý z vás se otáčí rychlostí 1700 km za hodinu. V tuhle chvíli 1700 km za hodinu rotujeme, letíme vesmírem spolu na zeměkouli. A zároveň okolo toho slunce se otáčíme rychlostí 107 000 km za hodinu. Takže my se takhle se točíme rychlostí 1700 km za hodinu a takhle se točíme rychlostí 107 000 km za hodinu. Všichni společně teď letíme tady tím naším vesmírným plavidlem. Když letím do Hurghady, je to 4,5 hodiny letu z Vídně do Egypta, je to 4000 km a to letadlo letí rychlostí okolo 800 km za hodinu. Čili poloviční rychlostí, než my tady teďka se všichni točíme spolu. Já když jsem si tohle uvědomila, nějak zažila jako puberťák, jsem to tak jako pocítila, že se to všechno takhle rychle točí a že z toho slunce to světlo k nám fakt a ze všech věd, že k nám fakt letí tou rychlostí pořád 300 000 km za sekundu. Jsem byla někde na procházce nebo jsem lítala někde, já nevím, za barákem. Když jsem si to uvědomila, tak jsem normálně si musela lehnout na zem, protože se mi podlomily kolena, jak jsem to pocítila, musela jsem se uzemnit. A teď to z toho vesmíru vezmu do těla, ale tam teda ty čísla nemám, tam já budu mluvit teda o pocitech spíš. Protože to tělo, víme, že je z nějakých částí, že tam jsou svaly, kosti, klouby, kůže, vnitřní orgány a tak. A ty všechny jsou z nějakých buněk. No a ty buňky, kolik jich v tom těle je, obrovské množství. Nevím kolik. Určitě to má někdo spočítaný. Cože? Miliardy. Miliardy. 3,5 krát 10 na 12. Hodně. A to je náš soukromý vesmír každýho z nás. To je náš soukromý vesmír a pokud já nebo vy to víme, že to je náš soukromý vesmír, o který se můžeme starat jako jeho tvůrci, starat se o něj láskyplně, něžně, s pozorností, no tak všechny ty buňky, a když to vezmu ještě i ty atomy, ty elektrony, co tam lítají a kmitají, tak oni můžou mít od nás, díky té pozornosti a lásce, ode mě samotný, čau buňko, tak oni můžou mít mnohem víc energie a můžou být mnohem víc spokojený. Tak. A co to má společného všechno s tantrou? A s tvořivou energií vesmíru. Tvořivou energii vnímám v podstatě jako láskyplnost, která proudí celým vesmírem a všechno to kolotání, točení, vibrování udržuje v souladu a v harmonii a v proměnách. Je to obrovská síla, kterou my samozřejmě každý z nás tady máme k dispozici, kdykoliv chceme. Protože my s tím vesmírem taky kolotáme, točíme se, vibrujeme, proměňujeme se. A kde pak v člověku ta tvořivá vesmírná síla sídlí? Kde ji máme schovanou a vždycky k dispozici? Ještě níž.
Jo, přesně v těch místech, kde se naše maminka s tatínkem spojili, aby nás splodili a kde my sami, já sama jsem splodila své děti. Je to sexuální energie. Obrovská síla a obrovský put. Základní instinkt. Jo. A ten nás žene a ovládá v mnoha případech i tehdy, kdy o tom vlastně nevíme. Jsem si tady záměrně rtěnkou červenala rty. Ještě před váma i, protože pochopitelně je to tak, že rudé rty značí to, že sexuální energie v těle proudí a že žena je vzrušená. Takže naše líčidla, milé ženy, v podstatě jsou tím, čím my dáváme najevo svoji ženskou sexualitu. Tak, líčidla. Sex. Nejlepší gumy na dálnici, když jedu. Nejlepší gumy mám já. Tam jsou takový červený lodičky, nevím, jste si toho všimli. Mám je skoro taky, ale mě jde teď o ten billboard. Když někdo chce prodat dobrý zimní nebo letní pneumatiky, dá tam dámu, štíhlou nožku a červenou bodku. Když chce někdo dobře prodat kachlíčky do koupelny, dá tam tohle. Na vaně. Je to tak? Všimli jste si toho? Já bych řekla, že ta reklama pracuje v podstatě s tou opravdu pudovou složkou, s tím základním instinktem. A toho je kolem nás všude hodně, až moc. Kdežto tantra kultivuje ten základ. Kultivuje instinkt. Jak využívat ve svůj prospěch sexuální energii. Vidím, že už sobou trošku šijete, takže se napijte, udělejte, co potřebujete a uděláme si malý tantrický cvičení, ať víme, jak kultivovat sexuální energii. Myslíte, že byste si dokázali stoupnout? Odložte si věci, ať máte volné ruce. A budeme pracovat s kundalinní energií, kterou budeme probouzet, otvírat a posílat do těla. A to jak jednotlivě, ale když už nás je tu skupinka, tak to vypadá, že to tady možná zvládáme. Tak. Ruce si dejte podél těla. Nohy si mírně pokrčte. Takhle si podsadíme, jo. A jenom se tak kinklejte. Znáte Slováci slovo kinklat? To je to, co dělám. Kinklejte se. Uvolněte si ty ruce. A kinklejte se. A nádech nosem. Výdech pusou. Nebojte se. Třeba to fakt zlítne. Zavřte si oči.
ukážete na paní moc. Zavřte oči, zavřte. Položte to dolů, někam. Jo, zavřte oči. Uvolněte hlavu. Dovolte si, aby ta hlava kinklala. Ta, když je stuhlá, tak je tam kontrola a nemůže kundaliny vaše životní energie proudit. No je to základní instinkt. Zvířecí energie a to my jdeme kultivovat. A já jsem zvíře. Kultivované. Jo, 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 fakt, dovolte si to. Yeah. A teď uděláme stop. Podívejte se na mě. Spojte si ruce před tělem a vytáhněte ruce co nejvíš. A otevřte je a podívej se do vesmíru. A chvilku tam zůstaň. Jo, mrkni tam. Usměj se na to sluníčko. Jo, je tam krásný. Tak. A do napětí vytáhni. Jo, super. A uvolni. A ruce dolů. A zase zkuste. Teď to bude líp. Jo, uvolni to tělo. Jo, seš tu kvůli tomu, když jsi našel odvahu jít na moji přednášku, našla, tak to jo, uvolni hlavu. Já mám to udělat takhle hodně, jo. Stop. Hezky se narovnáš. Teď se musím. Zkus jenom tak být. Dobře, pojď. Kybrnia. Tak, rozhlídni se okolo, usměj se na ty lidičky kolem tebe. Čau, ahoj. Zase se posaďte. Tak. Tak, ještě možná něco teda z teorie o tantře. Cože? To nedám. Něco z teorie o tantře. Pokud vezmu ten základní instinkt, sídlí v našem nejstarším základním dinosaurím mozku a je to fakt pud, který nás pudí, nutí opravdu mnohokrát do takových věcí, které vědomě nevíme. Je tam to zabij nebo uteč a nebo stuhni. Je to úplně ten základ. A díky praktikám meditace, díky praktikám dechových cvičení je možný tenhle ten put vlastně zkultivovat. Já nechci říct ovládnout, ale zkultivovat a začít tu obrovskou energii využívat pro sebe. Pro sebe v každodenním životě, v partnerských vztazích, v práci, v tvořivosti, v tom, že umím odpočívat a že umím být akční, v tom, že se nestydím se na veřejnosti divně třást a mluvit o sexu. To je díky tomu, že mám zkultivovanou svoji sexuální energii a že jsem prostě sama sebou. A každý z nás může být sám sebou, pokud tohle třeba zvládne. Pokud sexuální energie, životní síla, kundalini energie tělem proudí, tak očišťuje, harmonizuje čakry. Je to postupný proces. Očišťuje, harmonizuje čakry, které se vylaďují. Kundalini postupně po čakrách stoupá.
až může vystoupat vlastně nahoru do sedmé čakry. A všechny ty čakry a všechny energetické dráhy, meridiány, když jsou otevřené, volné proudění, kundaliny energie, jak té osobní, tak potom i té vesmírné, tak mění buněčnou strukturu, mění i DNA. Člověk opravdu prochází transformací až transmutací. Je to jako alchymistická práce, přetavení. V ruku v ruce s tím jdou změny pochopitelně v životě, změny projevu toho člověka, třeba i vizáže. A zase, každý z nás to má k dispozici a záleží jenom na tom, jestli chce nebo nechce. Zajímalo by vás něco z praxe třeba tantrických masáží nebo tantry? Měli byste nějakou otázku? Po tantrické masáži. Takže tantrická masáž, tak jak ji provozuju já, je masáž, která probíhá v nahotě, jak klienta, tak v podstatě mé. Jedná se o to, že já vnímám lidské tělo jako chrám, v kterém sídlí duše. Nekonečná, nesmrtelná duše. A sexuální energii vnímám jako opravdu tu životní energii, která každý z nás proudí. A ta masáž je rituálem a uctěním těla. Je tam hodně objímání, protože lidem chybí doteky, to je taky důležité. Lidem, a to jak mužům, tak ženám, chybí doteky. Chybí obyčejný, v podstatě to, když někdo leží mi na tom bříšku, při té masáži, v té nahotě, a já si na něj lehnu a obejmu ho, tak to je kolik zůstanu ležet, což může dělat doma úplně každej. Tak kolikrát pro ty klienty, klientky je to vlastně třeba ten nejsilnější zážitek. Jenom ta lidská přítomnost a to obejmutí. Nebo pohlazení po obličeji. Takže na jednu stranu jsem ráda, že mě to živí. Na druhou stranu bych možná byla radši, kdyby se lidi víc hladili a objímali, protože by možná bylo příjemnější trošku. Takže při té masáži harmonizace čaker, reflexní masáž chodidel, masáž meridiánů a další techniky, které jsou potřeba zrovna individuálně pro toho, kterého klienta. Společné dýchání, práce s dechem. A v podstatě, když se celé to tělíčko uvolní, když vznikne vztah mezi mou duší a duší toho ošetřovaného, mezi našimi těly, když vznikne vztah a důvěra, tak pak teprve přistupuju vlastně k masáži intimních míst. Což je, když to řeknu zase zcela věcně, masáž penisu, masáž vagíny. A ta masáž je dlouhá. Záleží na dílce celkové masáže, ale masáž vlastně intimit je dlouhá. 20, 30 minut, může být i 3/4 hodiny. Zvládají to ty lidi? Je to tak, že je to o dovednostech vlastně té masérky. Za prvé, to, jak si to tělo uvolní a připraví. Záleží na tom, jak hodně se podaří uvolnit vlastně mysl toho klienta, protože když je mysl uvolněná, tak potom i to tělo víc vydrží
nárůst té sexuální energie. Tak to funguje. A záleží i na dovednostech, vlastně jak s tou sexuální energií pak pro toho klienta pracovat, rozvádět jí do těla, zastavovat a tak různě. Jo, to už je na speciální trénink. Jo, ale ve své podstatě je to postavené, ta masáž, tak, aby opravdu ten klient nebo klientka vydržel dlouhou masáž intimit a aby se se sexuální energií opravdu pracovalo, aby se dostala, rozvedla do těla, aby ty buňky, ty vnitřní orgány, o kterých jsem mluvila, že když se jim dá pozornost, lásky, plnost a vlastně ta sexuální, ta životní energie, tak oni najednou pookřejí a je jim dobře, jsou šťastný a oni to dávají tomu člověku, který je masírovaný, samozřejmě znát. Takže přichází někdo, kdo vypadá takhle a odchází. Jo, spokojený člověk, který třeba poprvé v životě zažívá nějaké vibrace v sobě a vlastně zjistí, je, chlapi zjišťují, je, já vydržím tak dlouho, jako, to jsem nevěděl. Celkově kolko trvá? Masáž může, takhle, jak já ji mám zase nastavenou, tak u mě tantrická masáž trvá od hodiny do 3 hodin. Takže ta hodinovou masáž já osobně ani nepovažuji za tantrickou, to je úlitba uspěchané době. Vím, že někde v salonech dělají i 3/4, někde dělají i 30 minut, ale to už já bych za tantrickou masáž úplně nepovažovala. Takže dejme tomu, při té hodinové masáži trvá masáž intimit 1/4 hodiny. Při hodině a půl trvá 25 a 20 minut. Při celkové době masáže 2 hodiny trvá 30, 40, 50 minut. Při 3-hodinové masáži trvá masáž intimit 1 hodinu. Je třeba, aby spolupracoval s vámi aj a ten dotyčný, aby nějakou aktivitu vyvíjel? Může to tak být. Ten, kdo je masírovaný, v podstatě buď může... před každou masáží je takový rozhovor, kdy vlastně si s klientem řekneme o průběh masáže a to, co on vlastně by si při té masáži přál. To znamená, že někdy přijdou lidi, že jsou hodně unavený a nechtějí spolupracovat, chtějí jenom pasivně odpočívat. A někdy je to tak, že chtějí spolupracovat, chtějí si odníst co nejvíc energie, chtějí se něco naučit. Takže jednou z částí té masáže tantrický je i harmonizace čaker. Mám tady dotaz, jestli je možné dělat harmonizaci čaker si individuálně. Samozřejmě v mnoha knížkách je to popsané, na internetu se dá najít postup. Je to možné důvěřovat si, věřit si, že si pro sebe dělám to nejlepší a každý den si pěkně zharmonizovat čakry. Můžu možná tady ukázat, kde ty čakry jsou. Takže první základní čakra je vlastně na pánevním dnu. Druhá čakra pod příško, třetí čakra příško, čtvrtá čakra hrudník, srdíčko, pátá čakra krk, šestá čakra čelo, možná znáte třetí oko výraz, a sedmá čakra kousek nad hlavou, takhle jak máte vlásky. Ale tam ani lidem nedoporučuju, aby si sami zasahovali, ani já sama nezasahuju, protože tam už je to práce vyššího já a toho, co přesahuje. Někdy byste ještě měli nějaké otázky z pléna, co bych mohla odpovědět. Jasně. Z Prahy. Učila jsem se tantru vlastně v Lažánkách, v meditačním centru, mistrovský trénink. Přestěhovala jsem se z Prahy, 2 roky jsem tam žila.
Pak jsem si otevřela salon tantrický v Brně. Jezdilo za mnou poměrně dost klientů ze Slovenska. A tak si mě přivedli sem. Takže jsem v Bratislavě. Pátým rokem. Bývám? Vo Vrakůni. No to mě větě. Bývám v Bratislave, vo Vrakůni. Mám tam tantrický chrám Sávitrý. Abych tu tantru šířila a aby se třeba ke mně někdo dál přidal, koho by tantra ze srdce zajímala starat se o chrám lidského těla, otevírat srdíčka lidem a učit je, jak pracovat a nakládat se svou životní energií. Takže jsem připravena přijímat k sobě lidi se stejným posláním a touhou srdce.